Fakt je ten, že já jsem měla všechno v dost nízkém věku a že jsem ten život nějakým způsobem žila třeba o deset let napřed oproti ostatním lidem. Uhum. Protože já jsem měla obrovskou motivaci i v tom, že můj největší vzor byl, když jsem byla malá Justin Bieber. Takže to jsi já, byla, někde v já byla uhum. taková, že jako Justin Bieber ve 12 letech na vrcholu své kariéry, prostě a já, co jsem já, nikdo mě mm. nezná, nic neumím, nic nedělám, nic nemám. Mm. A strašně to frustrovalo a strašně jsem chtěla jako něco být a někdo být a zajímat lidi. Č... Tohle přesně mě jako dohnalo k tomu, mm. že, že jsem prostě takhle uvažovala, vždycky jsem prostě chtěla něčeho dosáhnout a vždycky jsem měla nějakým způsobem tu motivaci. no.